Čus lidi, já vás vítám u mého nového videa, já jsem Klára a jak si můžete všimnout, za mnou je můj nový baráček a dneska toho mám na programu celkem hodně. Chtěla bych vytěžit stromy na ostrově, co je za mnou, udělat nějaké základní cestičky k mým místům, kde jsem nejčastěji, udělat mostíky přes vodu, protože už mě fakt nebaví chodit přes tu vodu, co tady je kolem mého ostrova. Takže tohleto je asi tak všechno, co bych v dnešním díle chtěla udělat. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na to. Takže ještě předtím, než cokoliv začnu dělat, tak bych vás ráda provedla v mém baráčku. Takže tady to je prozatím moje ložnice s mojí postýlkou, kde se teď vyhajáme. A jedna věc. V minulém díle, co vyšel včera, no to je jedno, tak jsme byli v jeskyni a těžili jsme tam nějaké materiály. A natěžili jsme celkem dost železa, které se teď vypálilo. Takže nevím, jestli s něho mám něco dělat. Kdybyste se ptali na ten bordel v mém inventáři, upravovala jsem ostrov. No. A potom tady, v té třetí místnosti, tak jsem si udělala sklad, kde mám prázdnou truhlu. A tady v té truhle tak mám materiály, jako je hlína, takže prostě taková materiálová čestka, protože, jak si můžete všimnout, tak mám celkem dost hlíny. Dřeva zase tak moc nemám, ale to se změní potom, co vytěžíme ty stromy na tom ostrově, který vám za chvíli ukážu. A to je asi tak nějak všechno k tomuhle. Tady mám pak ještě svoji sugarcane farmu, kterou jste mohli vidět v druhém díle z této série, která se trošku rozrostla a taky jsem si to takhle spojila s tím mým ostrovem, protože mě to pěkně štvalo. Takže tu potom taky můžeme sklidit, co jsem chtěla udělat. A teď se dostaneme tady k tomu ostrovu. Přesuneme se tady k tomu ostrovu, kde budou taky moje projekty nějaké. Vytěžila jsem to zatím nějak tak do 3. až 2. vrstvy toho ostrova. Mám tady různé stromy a potom mám takový jezírko, u kterého můžeme teoreticky pěstovat obilí. Takže, no prostě jiné věci. Takže já teď asi stěžím to dřevo a pak se vrhneme na ty mosty nebo na ty cestičky. OK, takže už jsem tady dotěžila ty stromy. Tak, máme celkem dost materiálu z toho ostrova, jako nebudu kesat, máme docela dost saplingů, jablíčka a tak dřeva, takže myslím si, že z toho budeme dělat ty ostrůvky nakonec.
Každopádně teď bych stěžila tu sugar farmu. Jo, a ještě jsem zapomněla, že jsem tady chtěla udělat přístav pro moji lodičku, protože věřím, že lodičku budu používat docela často. Vzhledem k tomu, že tady jsou všechny ostrovy. Nic. Ještě bych tady udělal nějaké osvětlení, takže myslím si, že bychom mohli udělat třeba jakože cobblestone block. Třeba jakoby nějak takhle, že by se třeba položil cobblestone block a na to by se položila torčka, aby to nebylo takový suchý, jenom tmavý tady v noci. Takže ne. OK, dobrá. A tady bych ještě dala jedno. Myslím si, že na to, jak je to malá plocha, tak je to tady docela dost osvětlená. Omlouvám se za případné lagy v tomhle videu, protože někdy to je nepříjemné. Takže jako první bych si teda uklidila různé materiály. A připravila bych si materiály, které chci dneska při stavbě těch mostíků použít. Takže já bych vzala jako hlavní materiál, tak bych vzala mistra dubový kmen, nějaké sekírky pro případné zničení. Pak bych vzala pumpkiny. A pumpkiny z jednoho důvodu. A to, že se hodí k tomu dřevu a já je nějak jinak asi nevyužiju. Takže bych vzala pumpkiny. No, pak bych vzala nějaké akácia logy. Třeba by to mohlo být jakoby docela dobré, když tak řeknu. A já moc věcí potom nemám, no. Možná nějaký lapis, z toho by se taky teoreticky dal udělat blok. Takže asi tak. A já teďka půjdu to nějak rozvrhnout, nebo prostě navrhnout, jak bych to udělala a potom se vám ozvu. Už jsem se úplně zapomněla ozvat s tím, že tak trošku jeden most už docela dělám. A myslím si teda, že nebude to úplně mistrovské dílo, ale že by to mohlo nějak vypadat. Je to teda, že tady jsou sloupy z dýně a z dřeva, tamhle taky. A tady prostě uděláme takovou cestičku, no. Je prostě ten most, pak bych to chtěla ještě nějak oplotit. A nevím, co bych k tomu dodělala asi. Takže já si jdu vykraftit ještě další sleby, protože mi nestačily, takže si dám trošku možná víc. A teda přemýšlela jsem ještě kolik mostů. Okay. Kolik mostů bych teda jako udělala. Nebo prostě kolik mostů bych udělala. A vyšlo mi teda, že bych udělala tamhle na ten ostrov, tady na ten ostrov a potom z tamhle toho ostrova ještě dál. Takže 3 nebo 4, že bych ještě udělala most na tamhle na tu akácia biome prostě. Takže tak. Takže tolik chci udělat mostu a jdeme teda pokračovat v tomhletom. Jdeme to stavit dál. Kdyby jsem si taky mohla udělat nějaký chodníček, abych tady mohla takhle stavět věci. Ještě vytěžím, když tak. Chtěla bych, aby potom zkusím, jestli se pod tím mostem dá jet loďkou. Což by bylo docela praktické, abych to nemusela ještě víc zvyšovat. Takže půjdeme pro další sleby. A potom bych asi stejným způsobem, tak bych udělala ty další mosty. A někde tady, kousek, jsem viděla ještě další pumpkiny, které by se mi teda na design hodily. A nebo udělám to, že si vezmu třeba 2 tady z toho prostředka, nahradím to třeba lapisem a rozmnožím si je, protože si udělám semínka
a udělám z těch pumpkin víc, abych to mohla potom dát na ty mosty, ale nevím, no. OK. Bum, bum. Nice, takže máme to tady nějak udělaný. Podívám se teda z té loďky, jak to vypadá, jestli to vypadá aspoň trošku jako most. OK. Nice. OK, tam jak je teď ta hlína, tak jako to není... Je to nic moc jako s tou hlínou, tak jsem zvědavá, jak to bude ještě s tím plotem. Takže já teď tam zkusím přidat plot a potom se vám ozvu. Takže jsem tady po nějaké chvíli zpátky a jestli chcete vidět, jak tento most dopadl, určitě nezapomeňte dát like, odběr a 3, 2, 1. Jo, takhle dopadl ten most. Myslím si, že na to, že nejsem nějaká profesionální, prostě, že nestavím normálně, tak si myslím, že dopadl docela dobře. Že tady jsou ty díně, omlouvám se za lagy. Takhle krásně přijdete, jdete dolů a nespadnete. Jej. Maximálně tady, ale tady jsem musel fakt... Nevím, co by se vám muselo stát, abyste takhle vyskočili. No jako by mně se to možná může stát, jako jo, já tady skáču většinou, když jdu. Ale myslím si, že... Jo. A máme tady nového kamaráda. Nového Hafana. Kterého jsem našla, když jsem takhle prostě přecházela přes ten most, tak tady někde prostě blízko byl Hafan, tak jsem se ho vzala na vodítko. A jak jsem získala vodítko, tím, že se tady spal takový villager s těma dvěma lamama, co chodí vždycky. A tak trošku jsem mu zabila lamy, pak jsem šla dostavit ten most a on se respawnul, takže asi tak. A teďka bych se vrhla na most, který by měl být někde tady, ale je tady dost stísněné prostory. Takže nevím, jak to udělám, ale potom, jak jsme hledali tu caveku ve třetím díle, tak jsem úplně zapomněla na to, že jsem tady viděla takovou díru. Vlastně, počkat, kde to bylo? Tady těch Hafanů víc. OK. Teď nevím přesně, někde tady, jak jsme, jo, tady, OK, dobře. Tady tu díru, tak tady na to jsme natrefili. A napadlo mě, že bych z ní taky postupem času mohla něco udělat, trochu jí upravit a prostě s ní něco udělat. Jenom abyste věděli, co nás v dalších dílech čeká. No. A teď máme teda tady ten most, ještě bych jsem tady mohla teoreticky dát ty točky na ten konec. Bum. Bohužel nemám moc času a tak nemůžu v tomhle videu dostavit všechny mostíky. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr. A pokud tedy dáte 5 lajků, tak mu přivedu kamaráda. Takže zatím čau.